největší zážitek, že jsem hrál s Pepou Beránkem, že jsem byl vlastně mladý, bylo mi nějakých 18, 19 nějak tak a mě dal do lény s Pepou Beránkem a to byl pro mě velký zážitek v té době. Pouze psychicky nejodolnější hráči dostanou možnost vyzkoušet své umění v tak vypjaté situaci, jakou představují nájezdy 7. utkání série. V 7. utkání čtvrtfinále mezi Znojmem a Sláví 2004 překonal Jakub Klepiš brankáře Orlů Tomáše Dubu backendovou kličkou a rozhodl o vítězství a postupu Pražanů. Klepiš jel čtvrtý v pořadí. Silné pocity zklumené před nájezdem úporným soustředěním uvolnil Klepiš výrazným gestem před střídačkou soupeře. Určitě jsem trošku nervózní, ale mám to strašně rád. Já strašně rád jezdím například čtvrtý nebo pátý a v těch sériích, kdy se to prostě musí rozhodnout, tak to mám rád. Mám rád, no nevím, ten tlak, co prostě na mě je, nebo ty lidi to očekávají a se mi na tom líbí. Byla to strašně velká euforie, byl 7. zápas, myslím, že jo, a já jsem měl 4. myslím nájezd, no a dal jsem to, tak už tam byla velká šance, že jsme mohli postoupit a to mě trošku mrzí to, co jsem potom udělal, protože jsem říkal, jsem byl mladý a to bylo trošku bezvýhodné. Tu helmu, jak jsem pak sklonil, tak to jsem se asi neměl dovolit, protože tam jsou byli starší hráči daleko a už se bylo drzí to, co jsem udělal. Kolikrát si říkám, že něco udělám a pak udělám úplně něco jiného, takže, ale dá se říct, že tu kličku do backendu vlastně už dělám od malička, takže to je jedna, kterou používám už pár lidí, mě srovnávalo s Martinem Procházkou. Dělám strašně rád a jak kdy říkám, někdy podle golmana, když se hne hodně nebo tohleto, ale že bych jel přímo si řekl, musím udělat tohle, udělám to, tak to ne.